Dobrý den, jmenuji se Karel Janský a budu vám vyprávět příběh o jednom okresním městě, ležícím zhruba 110 km od Prahy v Jihočeském kraji, blízko Šumavy. Město se proslavilo v minulosti například výrobou motorek, výrobou fezů, dudáckým festivalem, má krásný hrad, ale v poslední době je často zmiňováno spíše s opakovanými volbami. V roce 2018 proběhly ve městě komunální volby, stejně jako v celé České republice. Volby byly mnou napadeny, byly zrušeny a 14. prosince 2019 proběhnou znovu. Pojďme se podívat, proč byly volby zrušeny a co se vlastně ve Strakonicích stalo. Musíme se vrátit do roku 2010. V roce 2010 na radnici vládne Pavel Vondris s Pavlem Pavlem, ten, který hýbal sochami na Velikonočním ostrově, a vládnou vlastně už třetí volební období. Ve městě se to hodně podařilo. Město koupilo pivovar, opravilo infrastrukturu, vodárnu, kanalizaci, čistí odpadní vod a tak dále. Do zastupitelstva se ale dostávají dva členové tzv. Strakonické veřejnosti, protestního hnutí, kteří příliš toho moc ve volební období 2010 až 2014 nevykonali, ale byli tvrdou opozicí a snažili se šlapat takzvaně vládnoucím Jihočechům na paty. Přišel rok 2014 a strakonická veřejnost se aktivizovala. Jedná se o politické hnutí zhruba o pěti členech, kteří získali příznivce a jejich hlavním argumentem pro volby byla pomluva předešlého vedení. Ve městě se objevovaly billboardy Stop Vondrisovi, Stop Pavlovi Pavlovi, město je rozkradené, zadlužené a podobně. Pojďme se teda podívat, co se ve skutečnosti opravdu stalo. Strakonická veřejnost v roce 2014 při komunálních volbách měla jednu obrovskou výhodu. Jednak celostátně panovala nechuť vůči velkým politickým stranám, to znamená velké politické strany oslabily, a Pavel Vondris se svými Jihočechy a s Pavlem Pavlem byli u moci již 4 volební období a to se mnohdy neodpouští. Mnohým lidem určitě nevyhověli, investovali peníze do jiných projektů, než by si někteří lidé představovali, tak bylo jednoduché vlastně zhodit celé to předchozí vedení, pomluvit je, že město zadlužili, že se město nerozvíjí a je to i vina trochu strakoňáků, že se příliš nezajímali o vývoj politiky u nich ve městě a vůbec vývoj komunálního dění. Tak, volby proběhly, strakonická veřejnost vyhrála celkem přesvědčivě, získali 7 křesel v zastupitelstvu. Strakonická veřejnost obsadila radnici, získala post starosty, 2 místostarostů a vlastně se svými příznivci i celou radu. Zastupitelstvu měli většinu. Prvním krokem strakonické veřejnosti byla likvidace lidí spojených s minulým vedením. Spoustu úředníků opustilo svou pozici na městském úřadu, odešli lidé z pivovaru, kde odešel například ředitel i oblíbená paní Sládková. Zhruba 65 lidí bylo vyhozeno z městské firmy Teplárny a z dalších městem řízených organizací, například Kulturní středisko. Ve městě se začal šířit strach. Stačilo, když syn jednoho zaměstnance Teplárny napsal článek na Facebook a zaměstnanci bylo vyhrožováno, že pokud ho nestáhne, bude vyhozen. Bylo zajímavé sledovat celý ten vývoj, který já, když jsem přišel do Strakonic někdy před 6 lety, jsem začal mapovat jako investigativní žurnalista a začal jsem psát články na istrakonice.cz. Objevoval jsem neuvěřitelné skutečnosti. Například celé vedení Teplárny, které opravilo Teplárnu zhruba za 3/4 miliardy a byli to lidé, kteří tam pracovali desítky let, bylo na hodinu vyhozeno, nesměli si nic odnést sebou a jejich činnost byla neustále pomlouvána.
Pojďme se podívat, kde vznikla ta velká obliba strakonické veřejnosti. Když se posuneme v čase do dnešních dnů, tak v minulých volbách získala strakonická veřejnost přes 51% hlasů. Strakonická veřejnost, jak jsem říkal, obsadila jak město, tak městem řízené organizace. Jedním z prvních kroků strakonické veřejnosti bylo, že poskytlo obyvatelům městskou hromadnou dopravu zdarma. Maturanti nemuseli platit za pronájem sálu v kulturním středisku. Hodně akcí pořádaných kulturním střediskem, to znamená kulturní pořady, byly zdarma. A strakonická veřejnost slíbila obyvatelům odpady zdarma. Zlevnili teplo. Mnoho lidí bylo rádo, ale zlevněné teplo bylo díky tomu, že bylo dáváno lidem pod výrobními náklady teplárny. Když strakonická veřejnost teplárnu přibírala, měli 80 milionů na rezervním fondu. Ten se jim podařilo zrušit prakticky celý a ještě dostali teplárnu zhruba do 80 milionové ztráty. V dnešní době sice přišlo nové vedení, ale to se musí potýkat s negativními důsledky vládnoucí strakonické veřejnosti, které vlastně dávalo lidem výhody jenom z politických důvodů, nijak ekonomicky podložené. Podívejme se třeba na pivovar. Když strakonická veřejnost nastoupila, tak rozjela proti bývalému vedení obrovskou akci. Například tvrdili, že se ztratilo 390 tisíc lahví na pivo, 20 tisíc přepravek a 1950 hektolitrů piva. Postupem času se nám ale podařilo zjistit, že vše bylo vymyšleno, vše bylo jenom z toho důvodu prezentováno, aby minulé vedení bylo pomluveno. To znamená, strakonická veřejnost přišla v roce 2014, dostala na zlatém podnosu dobře fungující město, dobře fungující organizace a v těch dnech začala sama hospodařit. Vládnoucí strakonická veřejnost potřebovala pevnit moc ve městě. Jak již bylo řečeno, odešlo hodně pracovníků z městských firem, odešlo hodně pracovníků z městského úřadu, ale byl tady ještě jeden člověk, které bylo třeba se zbavit, a to byl tajemník úřadu. Podle zákona město v formátu Strakonic, okresní město, musí mít tajemníka městského úřadu, který je vlastně ředitelem všech úředníků. Strakonická veřejnost ho zrušila a zhruba 3 roky ve Strakonicích neexistuje funkce tajemníka. Funkci tajemníka přebírá sám starosta, vedoucí představitel úřadu a lídr politického hnutí Strakonická veřejnost. Postupně těmito kroky ovládly skutečně celé město a lidé byli vděční. Mají všechno zadarmo a další bylo slibováno. Blížily se volby v roce 2018. Kde nastal zlom, přišly další subjekty, které kandidovaly, celkem jich bylo 14, přišla i změna pro Strakonice, jejíž představitelem jsem já, a začali jsme otevřeně strakonickou veřejnost kritizovat. Ti udělali jednoduché. Obsadili město tím, že darovali všechno zdarma a začali dávat podnikatelům a dalším spřízněným osobám městské pozemky zadarmo, dávat jim nejrůznější výhody, ze kterých potom sami profitovali. Asi bychom se měli říct o tom, co se skrývá pod tím pojmem zdarma pro občany. Tak jednak, jak bylo řečeno, MHD zdarma, městská hromadná doprava. Problém ovšem nastal v tom, že nikdo nepřemýšlel například o zvýšení kapacity autobusů, nikdo nepřemýšlel o tom, jak bude návaznost, takže přijedete na nádraží a do 5 minut před vaším příjezdem odjede jeden vlak a 2 autobusy a podobně. Před komunálními volbami v roce 2018 občané využívali mnoho výhod, které jim poskytla strakonická veřejnost. Například šlo o levné teplo z městské teplárny, které neodpovídalo ale cenám výrobních nákladů. Další můžeme jmenovat pro maturanty zdarma sál, pro maturitní plesy, které si jinde normálně platí. Byla zdarma kultura, mohli jste chodit během celých prázdnin na zdarma kulturní pořady. Probíhal dudácký festival, probíhalo 100 let republiky a mnohé ty akce byly právě dány zdarma. Další jejich výhodou, kterou konkurenční oproti ostatním subjektům, které kandidovali, bylo to, že například poskytli bohatému podnikateli pozemek zdarma,
na parkoviště, který jim zase na oplátku daroval zdarma plochy pro výlet plakátu a billboardu. V rámci volební kampaně zakázali reklamu na městských plochách, zakázali reklamu v městském zpravodaji. Nakonec sami obsadili městské plochy, byly to sloupy veřejného osvětlení, o kterých nikdo nevěděl, že se mohou použít, a tím získali velkou konkurenční výhodu. Když bylo po volbách, pochopil jsem, že opravdu ne skutečně vše proběhlo v mezích zákona. Proto jsem se rozhodl, že podám volební stížnost ke krajskému soudu. Tu jsem podal, vyhrál jsem a krajský soud nařídil opakování voleb. Strakonická veřejnost podala ústavní stížnost, ta mi dala také za pravdu, s tím, že krajský soud měl dopracovat ještě některé drobnosti, které v tom prvním rozsudku nezazněly, nebo lépe řečeno, nebyly úplně přesné. Krajský soud rozhodl po druhé, strakonická veřejnost se po druhé odvolala k ústavnímu soudu, nebo respektive podala ústavní stížnost, a ústavní soud tu ústavní stížnost zamítl. Je velice zajímavé sledovat celý rozsudek, který má kolem 50 stran, který například říká, že strakonická veřejnost si zprivatizovala město. 14. prosince proběhlo ve Strakonicích opakované volby a strakonická veřejnost opět začíná promlouvat k občanům. A to velice zajímavým způsobem. Strakonická veřejnost prohrála dvakrát krajský soud a dvakrát ústavní soud, ale před občany se staví do role těch poškozených, protože údajně já jsem lhal, někteří další svědci lhali, ale pojďme se podívat, jak to skutečně vypadalo u ústavního soudu a u krajského soudu. První krajský soud, který rozhodl, tak tomu rozhodnutí usnesení předcházelo 12 hodin jednání, 12-hodinové soudní líčení, kterého se zúčastnilo 30 svědků. Například strakonická veřejnost tam byla prezentována svými zástupci, starostou a místostarosty, kdy byla tam zajímavá situace. Soudce se zeptal starosty svědka, proč před komunálními volbami lhali. Starosta se na něj podíval a říkal, no a co, před volbami přece každý lže. Místostarosta Rudolf Oberfalzer, když vypovídal u soudu, tak se obrátil na soudce a řekl, počkejte, vy se ptáte špatně, já vám řeknu, jak se mě máte zeptat. Když vypovídala u soudu zástupkyně KSČM, tak ta doslova prosila pana soudce, prosím, neberte nám pana Hrdličku, neberte nám našeho milovaného starostu, on nám dává všechno zadarmo, my ho máme rádi. Tak proti takovému to ovlivňování voleb, to znamená, že rozdávají městský majetek, rozdávají lidem zdarma požitky, které by mohly být využity na investice pro rozvoj města, tak proti tomu se velice těžko kandiduje, vůbec těžko se ve městě něco podniká. Případ Strakonic je velkým varováním pro celou Českou republiku, kam až to může dojít, když radnici obsadí skupina kamarádů, oni sami o sobě říkají, že nejsou politici, že jsou kamarádi, kteří pracují pro lidi, takže kamarádů, kterým je úplně jedno, jak se město rozvíjí, jestli investuje správně nebo neinvestuje, jestli prosperují jimi vlastněné podniky. Prostě je to obrovské varování. To, co se stalo ve Strakonicích, bylo špatné a já osobně jsem rád, že zafungovaly demokratické principy, demokratické pojistky, kterým byl krajský soud a ústavní soud. Kdokoliv u toho soudu mohl říct, co chtěl, bylo 30 svědků, 12 hodin, plus se doplňovaly materiály během celého soudního řízení. Nikdo nemůže tedy říct, že soud byl zmanipulovaný, že by tam byla jakákoliv protekce. Já osobně jsem rád, že se podařilo zmapovat fungování špatné politické garnitury ve Strakonicích a věřím, že nic podobného se ani tady, ani nikde jinde v České republice nebude opakovat. Takže já vám v tuto chvíli děkuji, loučím se s vámi ze Strakonic a přejte našemu městu, aby 14. prosince 2019 si zvolilo dobře své zástupce do zastupitelstva, kteří budou prosazovat jenom to, co bude v zájmu občanům.